No everybody už jsou nalitý, ne? Nekoukejte na mě jako sova zudlí. Chcete něco slyšet? Are you ready for this story? Chcete vidět moje strlý játra? Jo. Chcete vidět moje strlý játra? Ptám se. Yeah. Knajpa, knajpa. Knajpa, knajpa. Knajpa, knajpa. Zrač, musím se jít napít. Díky. Díky. To říkal, ne? Omlouvám se, Zrač, musím se jít napít. Come on. Come on. Come on. Knajpa, knajpa. Knajpa, knajpa. Je tak krásný vás všechny vidět pěkně pod stolem, no jo. And put your hands to your ass. Come on, come on. My mother working near to Mondo. Muková, Standa Hložek, Arnošt Pátek a Arnošt Kafka, Pavel Horňák, Pepa Melen, Michal David a Honza Cezar, Alfred Strejček, Karel Duchoň, Petr Rezek a Dušan Grůň, Rudolf Cortés, Pavel Bobek, Karel Voldov a Karel Vlach, jo! Mě ale teda vyschlo v krku. Co vám? Knajpa, knajpa. Knajpa, knajpa. Knajpa, knajpa. Knajpa, knajpa.